Scar spolu se svými druhy, Celticem a Choprem, cestovali na Zemi, aby provedli rituální průchod ve starověké pyramidě, postavené Jauči. Lépe řečeno rituální hon na xenomorfy, který, pokud ho přežijí, bude pro ně znamenat jejich přechod z dospívání do dospělosti jako Blooded Predators. Po příchodu na povrch v modulech se 3 Youngbloods vydali na velrybářskou stanici Razorback Point, která se nacházela nad pyramidou, kde narazili na několik členů expedice Charlese Bishopa Waylanda, které na místo přilákala tepelná stopa generovaná pyramidou díky své aktivitě. Jaučové rychle eliminovali každého, na koho narazili, včetně vrtného týmu Rustena Quinna a několik žoldáků Maxe Stafforda. Když byl tábor vyčištěn, Jaučové se stoupili k pyramidě níže přístupovou šachtou vyvrtanou jejich mateřskou lodí, přičemž Scar se krátce zastavil u východu tunelu, kde skoncoval s Quinnem. Po vstupu do pyramidy predátoři zjistili, že lidský tým našel a vzal jejich plazmové kanóny a náležitě se rozdělili, aby je ulovili. Scar byl první, kdo objevil lidskou výpravu, přepadl je ze zálohy a zabil Stouna a Bejze, než stále měnící se pyramida oddělila většinu přeživších. Scar stále šel po ukradených kanónech a později dohonil Lex, Sebastiana a Waylanda. Konfrontoval Waylanda, když se pokusil získat čas pro ostatní, aby unikli, s jednou ze zbraní. Scar spozoroval díky své vizi, že rakovina ničí Waylandovi plíce. Zpočátku ho ušetřil, ale když Wayland zaútočil improvizovaným plamenometem, Scar se otočil a bodl ho svým wristbladem, čímž ho eliminoval. Jak Scar pokračoval v pronásledování Lex a Sebastiana, v té době jediný predátor, který byl stále naživu uvnitř pyramidy, byl připaden facehuggerem a xenomorfem Dronem, které se mu podařilo zlikvidovat. Nyní, Blooded Predator, si Scar sundal biohelmu a označil se kyselinovou krví facehuggera. Než si však mohl helmu znovu nasadit, zaútočil druhý facehugger, který byl úspěšný a impregnoval ho chestbusterem. Když se Scar nakonec probudil a dohonil Lex, dobrovolně mu vrátila jeho plazmový kanón, uvědomujíc si jeho význam a doufala, že jí Scar v důsledku tohoto činu ušetří. Dvojici pak napadla skupina dronů vedená Gridem, kterou se jim podařilo porazit. Pod dojmem zkušeností, že Lex sama zvládla jednoho ze xenomorfů, Scar zmrzačil jednoho z mrtvých alienů, vyrobil z jeho klenutého krunýře štít a ze špičky jeho ocasu kopí, které mohla použít k obraně. Dvojice vytvořila křehké spojenectví a mířila do úlu xenomorfů, aby ho Scar mohl zničit. Uvnitř úlu objevil Scar a Lex Sebastiana zakukleného a impregnovaného. Scar zachytil chestbuster, který vyletěl z jeho těla, a ledabyle mu zlomil krk. Scar poté aktivoval své sebedestrukční zařízení a nechal ho v úlu, prchající před hrozící explozí s Lex. Na úpatí tunelu skrz led byl pár znovu napaden xenomorfy a zatímco byl Scar zraněn, podařilo se mu uniknout s Lex nahoru přes přístupovou šachtu. Scarovo sebedestrukční zařízení vybuchlo o chvíli později a Scar a Lex museli prchnout před hroutícím se ledem, jakmile se dostali na povrch. Když byla pyramida zničena, Scar dal Lex vlastní iniciační značku na tvář xenomorfní krví. V tu chvíli královna prorazila led a šla si pro pomstu za zničení jejího úlu. Scar a Lex bojovali proti královně. Nakonec bestii přivázali řetězy k litinové oddělovací nádrži velrybářského tábora a vytlačili ji přes útes do moře. Mohutná váha táhla královnu přes okraj do ledových hlubin, ale ještě předtím nabodla Scaru ocasem a smrtelně ho zranila. Scar sice zvítězil, ale zahynul. O chvíli později se objevila mateřská loď, na jejíž palubě byli starší, kteří dohlíželi na lov. Eldrovi společníci vyzvedli Scarovo tělo a čestně ho odnesli na svou loď a Jaučové odletěli. Na znamení úcty bylo Scarovo tělo umístěno na vrchol slavnostního podstavce na palubě plavidla, pravděpodobně proto, aby bylo převezeno domů k pohřbu. Když však druhý Jauča odešel, z jeho hrudi se vynořil predalien chestbuster. Toto stvoření způsobí zkázu na palubě průzkumného plavidla a nakonec spustí obrovskou xenomorfní epidemii ve městě Gunnison v Kolorádu. Tak toto byl celý příběh Scary,
hlavního predátora filmu Alien vs Predator z roku 2004. Díky moc, že jste se na tohle video podívali, pokud se vám líbilo, dejte like, odběr z mých sdílení a pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. A nebo podpořte nezávislou produkci na Patreonu nebo skrze YouTube členství. Toť vše z mé strany, ještě jednou díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších lore videí, u nějaké teorie nebo na nějakém livestreamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkání patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.